A teď, jak se kuchaři hrajou. Tempo by mělo být svižné, ale zase ne nějak ukrutně rychlé, prostě takový. A možná se kuchaři nás v hospodě, jak nám to sedne někde v hospodě, když hrajem. Co se týče taktů, je to 4/4 takt a do každého taktu, když to hraje na takovouhle kytaru, tak je asi nejlepší hrát osminky, to znamená, když jsou to 4 doby, první, druhá, třetí, čtvrtá, tak je to první, druhá, třetí, čtvrtá, to je těch 8 úderů. Vždycky ten liché je dolů a sude je nahoru. První, druhá, třetí, čtvrtá. Takže to je osminkovej feeling do 4/4 taktu. Samozřejmě dalo by se to hrát v 16, takový drbání, ale tím teďka nechci unavovat. Další věc je tónina. Je to v E-moll. To je vlastně ten základní akord, který tady hraje úplně klasicky tady u 0. pražce. Struktura písničky je klasická přiblblá, to znamená sloka-refrén, mezi tím nějaká vyhrávka, takzvaný riff, nebo tomu můžem říkat jak chcem, přechod, most. Sloky jsou celkem 3, refrény 2 a ty riffy, ty vyhrávky, ty jsou celkem 3. A teďka si ukážem ty jednotlivé části. Začíná se a kapela, to znamená jenom zpíváme a nehraje žádný nástroj, to je důležitý, protože jinak by se posluchačstvo připravilo o moment překvapení, když tam nastoupí kytara k tomu zpěvu nebo kapela celá. Jenom si tak na začátku brnknem tón, abychom věděli, odkud nastoupit a začneme zpívat zpomala a zrychlujem a v určitý fázi to uvidíte, do toho hrávneme naplno. Ožrali se kuchaři u nás v hospodě, řvali s vrchním na sebe, já byl jsem v pohodě. Řvali s vrchním na sebe, kdo má prachu víc, a já jsem byl v pohodě, páča nemám nic. A já jsem byl v pohodě, byl jsem na dobí, nemám ani na cigára, práce mi stojí, práce mi stojí. To už je riff, to už je ten přechod, jo? Riff, vyhrávka, prostě ten přechod mezi slokama. Když to hraju na takovouhle obyčejnou kytaru, tak hraju přes všechny struny, aby to znělo, aby to nechcíplo, prostě ta dynamika, aby se ta písnička nestišila a zní to asi takhle. Takže to je riff hraný přes všechny struny. Hraju to takhle, to je E-moll. Pokud byste hráli tenhle ten riff na elektrickou kytaru s kapelou, s big beatem, tak pak se to nehraje přes všechny struny, to je blbost. Pak se to hraje na jedné struně. A nebo taky takhle. Teď si ukážeme kompletně akordy v jedné sloce. E-moll. Ožrali se kuchaři u nás v hospodě. A-moll. Řvali s vrchním na sebe. H. Já byl jsem v pohodě. G. Řvali s vrchním na sebe. D. Kdo má holek víc? C. A já jsem byl v pohodě. H. Páč, já nemám nic, E-moll. A já jsem byl v pohodě, měl jsem nádobí, A-moll.
Nemám mladou ani starou, H7. Práce mě emol zdobí H7. Práce mě zdobí emol opět, tím dokončí. Jak se ty akordy hrajou? Emol hrajeme u nultého pražce takhle. Prostě klasika. Tady zmačknem tady ty dvě struny, Ačkovou, Dčkovou. Amol zase hrajem klasicky tady u nultého pražce. A pak pozor, pak přicházíme na akord H, H, který hrajeme s kobou takzvaně. To znamená, že uděláme palec tady, ukazováček tady, malíček tady. A v té skobě pokračujeme dál. V případě dalšího akordu G, to stačí nám jenom ukazováček a malíček, to je takhle. V případě akordu D už zase přidáme tady palec ze spoda a je tam vlastně tohleto. Pak si jeden o dva pražce níž a je tam akord C z toho. A ještě o pražec níž a je z toho akord H, který podebíráme, protože tam je to předražené. A možná, že se ukazují u nás v hospodě, řvali s vrchním na sebe, já byl jsem v pohodě. Řvali s vrchním na sebe, kdo má holet víc, a já jsem byl v pohodě, páč a nemám nic. A tady vidíte tu zpátečku, to páč a nemám nic, co je na sudou dobu. To znamená, když to jde z akordu C na akord H, tak na tom akordu H je to předražený. Ze spoda to dáme. A já jsem byl po hodě páč a nemám nic. Jo, takhle. A já jsem byl po hodě páč a nemám nic. A já jsem byl po hodě. A tady už zase jako beru důraz ze spoda na ty sudý. A já jsem byl po hodě, byl si rádový. Nemám ani mladou, ani starou, práce mi zdobí. Práce mi zdobí. Jo, takže to už je zase na každém, jak si to teda, jak mu to jde do ruky, ale říkám to celý proto, že můžeme hrát údery ze zhora a i ze spoda to podebírat. Důležitý je to v tom momentě přechod z Cčka. Tam je to, bych řekl, jako důležitý. Pak, jestli už to hrajeme takhle, anebo to už je pak celkem jedno. Refrén začínám na akordu D-dur a přidám tam malíček na pátou polohu, takže vzniká takováhle krásná harmonie. Zahraju ten začátek refrénu. Vozívali se kuchaři. Jo, takhle. Kdyby to pro někoho bylo moc těžký, tak hrajte prostě. Vozívali se kuchaři. Klasický D-dur. No, další akord je E-mol. Spálili mi večeři. Pak G-dur. Zase se to tam takhle motá, ta úder na silné struny s těma tenkýma. A znova zase to Dčko. Vozívali se kuchaři. C-dur. Skoba. Spálili mi celou večeři. H. A to už je riff. Přechod. Zahraju celý komplet. Refrén. Vozívali se kuchaři, spálili mi večeři. Vozívali se kuchaři, spálili mi celou večeři. Jo, jo, jo. Vozívali se kuchaři. A tam už jde pak další sloka. Ožrali se kuchaři u nás v hospodě, řvali s vrchním na sebe, já byl jsem v pohodě. Řvali s vrchním na sebe, kdo je větší Eno, a já jsem byl v pohodě, páča jsem Eno. A já jsem byl v pohodě, byl jsem nádobí, a já jsem taky pěkný Eno, práce mi zdobí, práce mi zdobí. Ožrali se kuchaři, spálili
ty večeřiny, možná i se kuchaři, zdálili mi celou večeři, jo, jo, jo. A nakonec mám dobrou zprávu pro ty, kterým se zdá něco moc složitýho. Tak začneme u, jak jinak, u začátku, který se hraje, zpívá a kapela, to znamená, že samotný zpěv, který jde zpomala do rychla, bez nástroje, bez kytary, bez kapely, a pak se najednou nástroje, kytara přidá už v tempu rychlým. Takže tam to je takový, tam by mohl nastat snadno karambol. Pokud se vám tohleto zdá být obtížný, hrajte to od začátku rovnou v tempu. Předvedu. Vozvali se kuchaři u nás v hospodě, řvali s vrchním na sebe, já byl jsem v pohodě. Řvali s vrchním na sebe, kdo má prachu víc, a já jsem byl v pohodě, páč, já nemám nic. A já jsem byl v pohodě, byl jsem na dobí, nemám ani na cigára, práce mě zdobí, práce mě zdobí. Teďka je tam ten riff, ten přechod, jo, tak ten je taky složitý třeba pro někoho zahrát. Tak ho tam nemusíme hrát, můžeme tam jenom drbat akord e-moll a jenom to vyplnit prostě takovýmhle drbáním. Ukážu, vrátím se. A já jsem byl v pohodě, měl jsem nádobí, nemám ani na cigára, práce mě zdobí. Práce mě zdobí. Požrali se kuchaři u nás v hospodě, to už je další sloka. Já jsem byl v pohodě a tak dále, to už je další sloka. Takže tady ten bridge, ten můstek, můžeme vyplnit jenom takovýmhle zadrbáním na kytaru a tím se z toho takzvaně vylžem. Tak já vám, kluci a holky, stařenky a stařečkové, děti, přeju, ať si to pěkně užijete, u piva v hospodě tu písničku pěkně do toho řízněte, děti, vy si dejte jenom limonádu. Hele, čau.